Vítejte všichni zpátky v Realm of Thrones, našem obřím dobrodružství. Chápete, obřím, dobré, že? No, nicméně, dneska začneme tady s tímhle s tím cápečkem Orelem, se kterým jsme vlastně v minulé části normálně byli v souboji v aréně, v turnaji. A zkusíme se přidat do jeho armády, protože pokud to nevíte, tak Realm of Thrones přidalo v tomhle tom updateu možnost se přidat do Vazalovy armády. Stejně jak jsme měli v minulé sérii, kdy jsme hráli vlastně v armádě Johna Sněha. To bylo ale s tím, že jsem měl nainstalovaný mod Service Soldier. Teďkonc to přidali přímo do tohohle modu, takže se teďka přidáme. Ano, bohužel ztratím veškeré svoje jednotky v družině, nedá se nic dělat, ale oficiálně teda jsme v armádě divokých a tím pádem Jor Mormont vyhlásil za samozřejmě válku, nebo respektive celá noční hlídka vyhlásila válku mojemu klanu, takže tam se nedá nic dělat. Nicméně teda jsme teďko oficiálně v armádě. Je to z toho důvodu zaprvé, protože já tady sám úplně nic takhle jako nezmůžu proti tolika armádám, víš co, jakoby nemrtvých a těch různých bílých chodců a všechno, takže tohle je pro mě značně bezpečnější varianta, navíc jsem schopný si tady tak nějak dostat na vyšší rank a dostat i lepší výbavu. A tu výbavu si následně potom budu moct nechat, takže paráda. No a když se teďko podíváme ještě na tu výbavu, tak tady je přímo výbava obra a já myslím, že to právě bude ten key, který dostanu. A ještě nějaký armor tady, ale tady chcou, abych se naučil nějaký max secret, tajemství mega. Nevím úplně, co tohle to znamená, ale uvidíme. Nejspíš mi to ta hra sama řekne, jakmile se dostanu na level 24 a výš. Uvidíme. Jako i tady tenhle ten armor od těch cenů a vypadá dost dobře. Mají tady i nějakou obouručku, takže určitě něco, co tady určitě využiju. Ale momentálně budem muset každopádně mít tady náš klasický gear, naši klasickou výbavu. Mám tady úkol zabít nějaké bandity v okolí, to bohužel nestihnu udělat, protože to prostě nejde udělat. Za prvé jsem pomalý jak cip. A za druhé, když chytnu tady nějaké ty bandity, tak hnedka se k ním přidají White Walkři a hnedka jim pomůžou. Není to úplně fakt ideální tady tohle pro mě a bohužel tenhle úkol se mi nepovede splnit, mám ho tady rovnou ještě, no. Mám na to jeden den, jednu skupinku jsem chytl, ale bohužel tu druhou, to fakt nemám šanci udělat. Jo, to znamená, teďkonc teda budeme se tak nějak zdržovat téhle armádě. Je tady i možnost si přímo s ním pokecat, nejspíš, že bych chtěl jakoby opustit jeho služby, to teďka dělat nebudu. A můžeme tady si dokonce i koupit? Purchase? No, nevím, proč bych to dělal, když tady doslova můžu dostat nějaký equip, ale dobrý. Command formation ještě ne. Potřebuju Orelovi dokázat, že na to mám, to znamená, musíme mít level 20 a na party roli potřebujeme mít level 10. Což nebude problém, akorát teďka ještě to nemáme vůbec odemčené. A pause in towns, to znamená, že ano, přesně tak, můžeme tady na chvilku kempit. S tím, že ale tady jsem celkem zbytečně. Jo, protože nám tady co dělat úplně. Jo, to znamená, očkej, entertain. Jo, jasně, že normálně vstoupíme do toho města, OK. No, Orel, nevím teďka, co má úplně v plánu, jsme ve válce s noční hlídkou, jasně, jestli budem nějaké ty lidi z noční hlídky, víš co, pronásledovat, zabíjet, kdo ví. Nevím vůbec, co on má tady na programu, ale nejspíš si to hnedka dozvíme. Samozřejmě tady tohle to mi taky umožní si něco málo vydělat, protože nám žádnou armádu, nám žádné výdaje, dokonce mi ani nedochází jídlo. Protože využívám jídlo tady této armády. To znamená, že zkrátka toto je taková, nevím, taková roční, dvouroční brigádka pro našeho trola obra. A bylo by fajn už někoho najít. Ještě vlastně v tom modu Service Soldier tady byly momenty, kdy když jste byli v armádě, tak vlastně váš cápek třeba šel prostě do jedné vesnice. A tam hnedka třeba na nás zautočila nějaká větší armáda. Nevím, jak to je teďko tady. Úplně jsem se to nezjišťoval, nicméně momentálně prostě musíme se držet hlavně s ním. Jo, dělat to, co řekne on, bojovat tam, kde on bude chtít. Kdyby zautočil na tuhle skupinu, bylo by to fajn, to bych úplně nedělal, chlapče. Oh, hideout. Ale zase je to hideout těch nemrtvých. Tam, kde může sídlit noční král a tam určitě nechceme být, fakt ne teda. No, protože noční král, tohle porazíme maximálně s tím kyjem, se kterým jsem ho porazil v minulé sérii, tady to úplně... Teďko momentálně nemáme šanci udělat, no. No ne, že bys chytl někoho, chlapče. Wow. Oh, já tady můžu bránit naše zásoby. Dobře, co když to teda udělám? Jo, to znamená, že bude autorizol v klasicky.
Dobře, ale zároveň oni dostanou nějaké ty bonusy v té samotné bitvě. OK, OK. Zajímavé. Jakože je tu pár věcí přidaných určitě, které jsem si nějakým způsobem nezjišťoval, co dělají, ale je fajn tady mít něco nového. Jo, ne to, co tady bylo předtím právě, že tady jste vlastně nemohli nic úplně dělat v té armádě, najednou tady máte více těch možností, co dělat. Jo. Nicméně tady, chlapče, toto bych úplně neriskoval. Jo, máme tady skoro 500 jednotek v téhle té armádě, když se to spojí, tak jsme na tisíci skoro, jo, takže chlape, co děláš? Dobrý. Ty vem, ale, no, děláš si prdel? Ty bys úplně v pohodě porazil. Mají tam jednoho White Walkera, tyjo. Už jsem tady bojoval proti třem White Walkerům a zabili jsme, jo. Kdybys na ně zaútočil, bylo by to úplně, že nejideálnější varianta tady tohle. No, zajímalo mě ještě teda, kde já uvidím přímo můj level? No, nevím úplně, kde to uvidím, nicméně, oh boy. No, jejich 80, to není už takový rozdíl proti tomu, co máme my. Ale nevadí. Nevadí. Tohle je naše první bitva v této epizodě proti White Walkerům, přesně tak. Respektive proti nemrtvým. A jeden White Walker je přímo tadyhle. To je on. Ten zase bude jako poslední určitě. Za chvilku potrvá, než ho chytnem. Klasika. Bohužel jsem ještě stále pomalý. Krásný hit, jo. Čou. Dobre, chlapi, já jdu zabít ty jejich lučišníky. Jdem na ně. Naštěstí mi jako vůbec nic nedělají. Haha. To je ono. Mám ho. Je tvůj. Ne, můj, dělám si srandu. Ha. Oho. Nádhera. Kam ty zdráš, chlape? OK. No, a to je všechno teda. Takže, OK, naše jednotky jsou v skutku silné. A klasicky zbývá naposled tady. Zbývá naposled tady tenhle cápeček. Bylo by cool mu sejmout toho koně. Protože teďka tady bude prostě furt utíkat. Mám poslední javelin. Chtělo by to nějaký ještě najít. Počkej, tady nějaký javelin. Něco tady leží na zemi. OK, vrací se. 11 damage, ale to nebylo do koně. Ty vole, 11 damage do White Walkera, to je dost slušné, čou. To je ho jako víc než slušné, no. Dívej se, tady jsou nějaké další javeliny. Gimme. Nejvíc broken zbraň v celém Benloru právě v mých rukou. Ne, jako fakt reálně, ty vrhací zbraně úplně miluju v téhle hře. Je to 100x lepší než na Warbandu, protože zaprvé to dává damage jak prase. A přijde mi značně lehčí se s tím trefovat tady v tomhle. Což na Warbandu nebyla úplně... nebyl ten případ, jo. Tam to jako něco trefit s tím vrhacím, vole, to je fakt extrém. Je to takové satisfying tady v tomhle, no. Přímo na Benlordu. Proto s nima hraju jako hodně často, s těma vrhacíma zbraněma. Ten se nezdá, borec. Pojď sem, chlapče! 11 damage, zase nádhera. Nevím, kolik úplně oni mají životu jako takových. Ale budou mít určitě hodně, ale hlavní věc u nich je ta odolnost, jo, jakoby ten armor, co oni mají. Že fakt to prorazit maximálně s mečem z valerijského cely. Ten prorazíte jakoby nejvíce. Takhle mu ten damage dávám, ale je strašně malý, no. Samozřejmě chlapi tady taky něco málo dávají. V moment, kdyby tady měli všichni meče z valerijského cely, tak ten damage je mnohonásobně větší u těch White Walkerů. Pojď, sejměte mu toho koně, chlapi. No tak jak to, že to projede, ty vole. Dostal krásnou. Dobrá práce. Já upadl do bezvědomí. Protože naše armáda tak nějak bude mít... tohle White Walkera přímo v zajetí, wow. Velký štít. To je spíš malý štít než velký, ale dobré, nebudu úplně potřebovat. Ale vezmu si ten loot. Jakmile skončíme v té armádě, tak samozřejmě veškerý svůj loot prodám, že jo. Ještě nebudu level 9. To je na ní, že to nevidím. Jako možná to někde vidím, ale nevím, kde to vidím. Když si pokecám s ním... tak tady nemůžu nic úplně zjistit. Nevadí. Já tuším, že to ty v tom módu Service Soldier, že mi to ukazovalo. Na jakém jsem ranku přímo. Další chlapaci. Jo, budeme to muset pročistit. Od těch armád, no, protože jsme tady vypustili strašně moc White Walkerů. Když jsem si tam nastavil 300%, o 300% víc White Walkerů, tyjo, než normálně.
No co, tak jsem si říkal, že to bude sranda, ne? No nakonec teda, to úplně sranda není. Pojď. Ti mají dokonce obou ruční sekery tady tíhle. Vytáhni si to. Oh, nádherný hit. Musíme co nejrychleji vymaxovat obou ručky. Jakmile dostanu svůj velký ki, tak budem potřebovat mít ty profese opravdu na vysoké úrovni. Oni taky mají White Walkera, děláš si srandu? Tak je možné, že každá ta armáda má svojho White Walkera. Nicméně to potom celkem jako... Je hodně frustrující, když tady borec prostě vždycky zbyde jako poslední a my nejsme schopni ho chytnout. Za ním! Za ním, muži! Krásný hit mistře Freefolku. Nádhera. Dva killy, nějaké ty staty navíc, hlavně atletiku, tu potřebujeme maxovat sakra rychle, protože potřebuji být co nejrychlejší. Pokud možno, dobrý luk celkem, ale ne, že bych ho úplně využíval. Byť teda vylepšení obři tady v tomhle módu, když si je vlastně narekrutujete u toho krále obru vlastně v tom tenu, jo, a za těch 10 tisíc, protože on tam kempí v tom tenu, v té, buď v hospodě bývá nebo venku, to záleží, záleží asi... jakou má náladu, tak oni se potom ti obři dají vylepšit právě na ty obry, kteří mají luky. No a ti jsou úplně insane, chlapci, jako skutečně ano. Protože jde o to, že oni mají zaprvé velký damage, jako třeba 10x větší damage, strašně hodně životů, a zároveň mají plošný damage, a to znamená, že když oni trefí někoho s tím lukem, nebo z toho luku, tak... To dokáže být opravdu hodně, ale hodně smrtící. No. Každopádně, počkej. Mě by zajímalo, co znamená toto. Když dám toto... Jo, to si můžu koupit. Ale potřebuju 5 reputace. OK. Zároveň ale tady můžu prostě použít ten gear jako takový. Jak zvednu reputaci, nebo kde ji tu vidím? Ej, chlapci, mě to strašně sere, že to nevidím tady nikde. Přísám, že to šlo vidět předtím, když jsem to hrál. No, nicméně bude fakt zajímavé ty obry mít potom v družině, bude to velká sranda. Mít právě tyhle ty obrovské giant s těma obrovskýma lukama. Ty luky jsou by the way velké jak kráva, jo, jsou. A co tu máme? V oboručních zbraních, tady nějaké zkušenosti navíc. Knock enemy down with heavy hit. Oh, hello there, to se mi bude hodit. Další věc, co tady bude maxovat, je vrácí zbraně, protože budu mít, že jo, a mám tady nějaké javeliny. To znamená, že čím více budu mít skill pointu, tím rychleji se bude maxovat, že jo? Přesně tak. Jinak všechny svoje skilly mám už tak nějak jako předem dané. A máme tady vymaxované atletiku, obouruční zbraně, rougery, to je dobrá věc, ale momentálně to nemám úplně možnost maxovat. Potřeba bych plenit vesnice a dělat ty různé nějaké úkoly a tak. Přímo na to dělané. A scouting jsem si dal tady samozřejmě též, medicínu taky. No, ale chvilku potrvá, než se to samozřejmě vylepšíme. Nejdeš na ně? Ty vole. Já bych čekal, ty jo, že tady přímo na ně zaútočíš, ale asi ne. Někoho následuješ. Jsi normální, chlapče! Ty nejsi normální, bráško. Wow. Já bych jenom chtěl podotknout, že tady jsou... Jakoby... Co? Oni mají ty, jo počkej, ne, to jsou zajatci, aha, takže dva White, jo dobře, takže čtyři White Walkři tady v téhle armádě proti nám. Wow. Tady bych úplně si nevěřil v tomhle tom, ale OK, zkusíme to, hej, člověk nikdy neví, že jo. Pokud se nám povede tohle vyhrát, což se nám nepovede, tak budu mít reputaci jak kráva u tohohle pána. Ale, boys, jak tohle, co, jako chcete vyhrát, vidíš, je vole dvojnásobek. I když jako oni padají celkem rychle, co si budem, ale jako i čtyři prostě bílí chodci proti nám, jak toto chcete ubránit. Každopádně je cool teda, je cool, že tady teďko držíme pozici, to je fajn. Čekaj, tady zkusím dát hit, OK. Dokud zabijem koně, bude to v pohodě. Oh, 22 damage koní, děkuji. Pojďte boys. Hlavně je sejmout koně, no. Dobrý hit tady od pana. Dobrá zpráva pro nás je to, že tím nemrtví nemají štíty, mají obouruční zbraně, což je špatná zpráva zároveň, ale lučišníci by mohli tady udělat nějaký ten damage.
Ježišmarja, těch je. No to si děláš srandu. Děláš si prdel, já zrovna hitnu toho svojeho. Chlapi, chlapi, střílejte. Ty hajzle, oh shit, help! Tak jo. To není dobré. To není dobré vůbec. Já jsem dead. Pomoc! To bylo velice rychle teda. Orel. Proč nemůžu hrát za Orela? No, protože já je nemám jakoby v družině. Protože jsem jako v armádě, je to tak? Oh, no tak to... Tak tohle to skončí dřív, než začne, no. Taktika dobrá, ale zároveň úplně na hovno. Proč se nestahujete, chlapi? Proč jdete k ním, jakoby? Kdo mi tohle vysvětlí? Orel, tež padl už. Orel, co jsi to provedl? No, výhoda je ta, že nestratím nic v podstatě. Jenom moji důstojnost ztratím. Ty jo, White Walker. Vypadá dost dobře, no. Někdy bych hrozně chtěl si udělat průchod za bílého chodce. By mohla být celkem sranda. No, nicméně toto je jako velký lůz, tady tohle z toho poslední 4 jednotky naživu, nevím, kde teda se potulují. Kde jsou ti moji? No, asi zdrhají, no. Chlapi, jako tady. Jo, tu jsou. Zachraň se, kdo můžeš, jak se říká, no. OK. Toto jako úplně nevyšlo, pane Orel. Co jako teď se stane, to je mi velkou otázkou. To si děláš prdel, ne? Já jsem zdechl, já jsem umřel, ne? Moje cesta tady končí! To si děláš srandu, ne? Počkejte, že to je jako konec? To si děláš prdel ze mě. Dobré, to se mi ještě nestalo, že bych tady skončil tak sakra rychle. Tak toto ne, ty vole. Kdybych hrál Iron Man mod teda, tak potom samozřejmě tohle to by byla konec série, ale toto jakoby nemůže být konec série, to v žádném případě. To znamená, já si to s dovolením teda znovu načtu a pokračujem dál, no tak to jsem ale kamo, wow. To jsem fakt nečekal tady tohle, se stane. Ale on je prostě kretén ten Orel, on prostě nalítne na tak velkou armádu White Walkerů, proč by to dělal? A kvůli toho jsem já umřel? Okay. Mistře Orel, toto fakt jsem absolutně nečekal, že uděláš. Ty krávo, no. Pojďme to zkusit ještě raz, ty vole. Nakonec jsem tak nějak změnil Lorda, protože Orelovi už fakt věřit nebudu. Přidal jsem se tady k Longspear Rickovi, myslím, že to je on přímo. Mance mě nepojde přímo, protože je vládce této frakce a on mě nevezme, pokud mi nebude věřit. A Weeper, ten tady, ten ani nejím doje upřímně. Každopádně, co je fajn, tak tady máme, dívej se na to, to je ten obr, který má ten velký luk, ten vylepšený. To je on tady to, Giant Archer. O můj bože, no tak toto bude podívaná tohle, to dámy a pánové. Určitě tyhle ty budu chtít mít taky v družině, dívejte se vpravo, jo. Giant Archer si předtím dal 3 kily, úplně v pohodě. Wow. Tyhle ty rozhodně chcete mít v armádě, jakmile potom, když co, budem třeba invadovat normálně západozemí. Ty kráso. Nádhera. Bíte je, chlapi. Má tady i nějaké další obry. Ale má je tady jen vylepšené, ty vole, nemá tady ty klasické. Wow. Jo a tíhle ctí borci prostě, ti jsou absolutně neporazitelní. A myslím si, že úplně totálně kantrují bílé chodce. Protože mají průraznost zbroje a zároveň mají ten plošní damage s lukama, takže wow. A mají tu, dívej. Jo, aha, počkej, ne, ten má tež luk. Jak si prostě, co? Hej, on používá ty velké šípy? Jakože to jsou zvlášť? Nebo tady bere po zemi ty malé? Ne, jo, jsou tu velké, dívej se na to. Large bag of giant arrows. Jo, ok, nebere si malé šípy s tím, že se mu hnedka z nich stanou ty velké. Aha, takže on může zabít i svoje, no tak to není úplně dobrý.
Naštěstí mě trefit nemůžou, že jo? Pomežilina! Ach jo, ty vole, zase poslední White Walker. Tohle začíná být fakt jako velice frustrující, tohle to. Protože než mi je tyho chytnem, tak jako potěž prdel. Oh, Elder Giant, jak mu to přerazil ten ký přes hlavu. Jo, ty kýje jsou opravdu hodně silné, protože prostě, Freefall Garb. No, protože fakt jako dávají přes ten armor totální pecky. Takhle jsem porazil toho Night Kinga předtím, že jo. Tak, jsme teda v nové armádě, dobře. Je tady turnaj, počkej, tady, můžu se zúčastnit toho turnaje? Celkem rád bych teda vyhrál. Počkej, toto se ještě jsem neměl to, že jo, přiřazené. A pojďme tady, ne. Běž zpátky do toho, o můj bože. No, každopádně jsem rád, že aspoň tady týpek útočí nějakým způsobem rozumně. Víš co? Že prostě nenalítá do obrovské armády White Walkerů a radši sejme nějakou menší. Jinak ano, ty nožky jsou mega dobré. Levitu doslova nad zemí. Kolik tam máte? Dva White Walkery, no to zbude nadlouho, ty vole, fakt. Ale nevadí, jako vy byste neměli vidět rozdíl, abych to pro vás úplně v pohodě střihnul. Ale tak víš co, třeba s těma obrama to najednou půjde lépe. Tak dávejte ty killy, chlapi, už ať to vidím. Pomežilína. Yes. Tak, chci mi tady dát ten pokud možno největší damage. Do všech těch nemrtvých. Pojď. Wow. A jdem. Do nich, bíte je víc. Nevím teďka, jestli to funguje, že čím více těch nepřátel zabiju, tím rychleji ten rank půjde nahoru. Nejspíš to tak funguje, že? Tak to myslím fungovalo i předtím. Wow, dobrou mu dal. Parada. Tak. A teď ti dva kretenci zase, kteří ne a ne umřít. Okej, okay, hele, dívej. To mimo koně. Oh. Nevadí, 44 ten kuň schytal. Brzo by měl padnout. Papi, tady, ne. Pojď. Au. Oh. Ty vole, kdyby dokonce zabil i s tím kyjem ty svoje, kdyby to i v tomhle tom byl ten friendly fire. To bychom možná měli armádu, podle mě. Ach jo. A ten se vrací už, no pojď sem, puťa. Come to papa. Come to daddy. No pojď, kurva, tady jsem. Ne. Ach jo. On se s náma fakt jen hraje, ten borec. Aha, dívej se, kam jde. Chlapi, zabijte ho, střílejte do toho, kde je blíž. Ach jo. Oh, nádhera, zase trvalo třeba 5 minut, než jsme ho tady odchytli, ale nevadí. Nikdo tady doufám neumřel, protože tady jako ti vazalové a hrdinové tady umírají fakt jako o závod. Jako no joke, boys. Ale naštěstí teda nic se nestalo, je paráda. Jo, jako v skutku, když jsem hrál za kamerou, tak mi třeba během, nevím, první hoďky hraní umřeli dva vazalové, jo. Takže jako nevím úplně o co go tady, proč umírají tak sakra často. Nebudem to ale nějak hrotit, ok. Chlapče, jestli zase nalítneš na někoho, který má, nevím, pětinásobně větší armádu jak ty, tak už tady fakt něco rozbiju, přísahám. O, počkej, arena. Oh, můžeme si joinout, Bone Crusher tady je. To zní dobře celkem, ale to bude nějaké kladivo, ne? Spíš, nebo... Co to bude? A teďka zase hodně dlouhý loading screen, protože tady budou zase asi nějací obři, ty vole, v té aréně nebo něco. Ten loading screen jsem zažil i v naší sérii za Targaryeny. Než jsem se spávnul vlastně do bitvy s drakem. Třeba minutu ten loading screen trval, jako no joke. A tenkrát jsem si myslel, že ta hra crashla. Doufám, že tohle to není ten případ. A že se nám to tak nějak načte. Jep, načetlo. Je tady nějaký troll? Obr teda. Není. Lagerta.
Nespletlo si z University, jo, Lagerto? No nic. Myslím, že tady mám šanci vyhrát, určitě, jakož tady není žádný obr proti mně. Jenom tady tyhle ti debílci. Mám tady dokonce teďka, no, perk s shield bashem, ale bohužel jsem tak vysoký, že nejsem schopný ho vůbec použít, ten shield bash. Bylo by fajn, kdyby to třeba platilo i pro kopanec, že by to toho nepřítele úplně stanulo nejvíc. Ok, chlapče, co zkoušáš? Co zkoušáš, Ragnare? Ej, dobré, co to tady je? Tady je nějaký Multiverse of Madness, tyjo? Co se inspirovali Marvelem, nebo jako jak to mám chápat? Každopádně, Ragnar Lagerta, wow. Wow. Z toho jenom Lagerta postoupila dál, takže tady je důkaz, že Lagerta je prostě lepší válečník než Ragnar. Samozřejmě joke. Oh. Oh, já jsem na koní, oh můj bože. To mi připomíná, tyjo, když jsem též hrál v té minulé sérii Realm of Thrones a potkal jsem Vunvuna na koni, hej, tak to bylo též insane. Lapče, já nebudu to tady jako nějak jako protahovat, jo, sám víš, že úplně nemáš šanci proti obrovi na koni. Pojď, to je ono, ani neví dokonce, kterým směrem se má otočit, aby mě hitnul. Chlapče, moji zbroj neprorazíš, jenom říkám. Tyhle si turnaje jsou nejvíc easy. Dokud to není nějaký, víš co, vazal. Au, dobře, takže znovu a opět. Pojď, ne? Nezajímáš mě a tvoje hity mě tež nezajímají. Nic mi to nedělá. Nejlepší turnaj mého života. Long Spear Rick, OK. OK, to trvalo celkem delší dobu. Ale asi to i tak nestačí. Ne. No tak. A škoda, že ten kopanec nedává větší poškození, protože to by tak nějak dávalo smysl, víš co? Dostat kopanec od takového obra. Každopádně máme Bonecrusher. To je ale jednoruční palcát. Nejsou si jistý, jestli chci úplně používat jednoruční palcát. One-handed, no. Já to prodám. Protože mi to úplně k ničemu 2-7, hell yeah. No, tímhle tím způsobem si budem tak nějak vydělávat teďkonc, přesně tak. A samozřejmě budem plnit i, ne že plnit úkoly, ale já jsem zvědavý, jestli třeba mi nedá nějaký úkol ten samotný velitel armády, protože to by bylo fajn, určitě. Víš to, že to není jenom v tom být v té armádě, byť by to možná dávalo smysl, že ano, sloužíte nějaké armádě, tak ano, je třeba v ní zůstat po celou tu dobu, ale že mě třeba i vyslal jako na nějaké mise nebo něco. Swing speed, damage. Tak, co máme tady, hele, jo, to je tohle, to už jsme dávali minule, a tady máme ještě vrhací zbraně, větší damage, na blízko, OK, 40 damage to mám, throwing weapons, beru tohle 100, protože je to třeba proti těm bílým chodcům, že určitě, tak, endurance na 6 a dáme tady vrhací zbraně na 5, yes, tak, krása střída nádheru, je to další vyhraný turnaj, myslím, že každý turnaj, do kterého vlezu, vyhraju, protože tam jako opravdu, pokud to není nějaký extra silný vazal, který doslova nejde porazit, tak bych ty turnaje měl vyhrávat patřičně, jakoby furt, jo, podle mě teda, jako no. Tak, co tady máme za úkoly? Já to nemůžu udělat, protože já nemůžu tu armádu opustit, jo. To jako fakt nemůžu, jo, takže. Takže tyhle ty úkoly jsou pro mě celkem zbytečné. Dokud jsem v té armádě, tak nemůžu úplně nic moc dělat. Furt nejsem level 9 ani. Škoda, že to nevidím nikde, hej, to mě strašně sere tohle, ale. Na jakém jsem ranku momentálně, možná to jde někde vidět, já nevím kde přesně, no. Jo, ale momentálně nemůžu nic úplně extra dělat, než prostě mu jenom sloužit dál a dál. S tím, že nemám problém jako takhle, ale nevědět o tom, na jakém jsem levelu, to je prostě hodně na nic, no. And another one. Další. Ty vole. Těch je tady ale hodně. 5 bílých chodců v té armádě. 6 dokonce. Tak to jako nevím, chlapaci. To by mohlo eventuálně bolet. Počkej, já zkusím rychle zabít co nejvíce těch nemrtvých. Ojojoj, to nevypadá dobře, dámy a pánové. Víte je.
Víte je víc. Ty hajzle jeden. Kostlivec. Mám ho. Okej. Bojujme, chlapi, bojujme. Toto bude reálně hodně vyrovnaná bitva, si myslím. Nice. Ojoj. To není dobré. Bojuj, ne! Mě opíčili, ne! Dobré, upadl jsem do bezvědomí, OK? Nic to neznamená. Měli bychom tohle z toho vyhrát, reálně. I když, furt jich je 6. Těch zasraných bílých chodců. Ojojoj. A máme jednoho obra, já myslím, že bychom měli být v chillu. No důležité je, abychom tady neumřeli. Já nejsem si úplně jistý, jestli mi to, když mi to tady ukáže, že jsem zraněný, jestli potom ještě vlastně neumřu na nějaké ty, víš co, na nějaké ty fakt jako velké rány, nebo jak to říct, smrtelné. Ale snad by to mělo být v pohodě, jako máme tady toho Gianta, který by měl něco dávat. Dobrou mu dal. Babče vlevo, levo bok. No, naštěstí už teda posledních 6 bílých chodců. Kdybychom neměli toho obra, tak si myslím, že máme problém. Obr by nám to mohl potahat, eventuálně. Budeme jenom doufat, no. Pojď obře, pojď, zára. Dobrý. Ne, neutíkej! Doslova to vyhrajem tenhle souboj, je nás furt ještě hodně. A bum. Chlapče. Okej. To bude zajímavé ještě, to bych chtělo, aby někde, víš co, ten bílý chodec se nezasekl, nejlépe u nějakého stromu. A pak jenom ten giant ho prostě klepnul s tím kyjem. Počkej, dívej se, pojď. Ne. O můj bože. To ještě bude zajímavé, tahle bitva. Máme jednoho. Pojď, bího. Bího víc. Ten je mrtvý, kamo. Ten je mrtvý. Nice. Jeden mrtvý. 5 zbývá. No, to není možné, fakt. On se nedokáže trefit do ničeho, to je strašné, pomoc, prostě, on to možná nezvládne. Ty vole, jsme dva. Jeden tady Free Folk a další tady Giant, prostě, proti 4 bílým chodcům. Pojď, kámo, děláš si prdel. Bio, pojď, zmlaď ho, yes, dobré. Mě zajímalo, já ho teda nemůžu ovládat, že? Jo, bohužel ne. Jako, boys, toto bude ještě asi na celkem dlouho. Aha, jo? Děláš si srandu. Hej, chlapče, ty jsi ten nejhorší giant, kterého znám, fakt. Ten nejméně přesný, opravdu. No, aspoň tady mám tohohle chcápka, který tady ještě vydržel a neutekl z boje. No, nikdo mi vlastně neutekl z boje, aspoň že tak. I když jeden tam jako už řval, že by zdrhnul. Ale nikdo zatím, nikomu se to takhle jako nepovedlo, no. Pojď, starý, já ti věřím. Tak a je to jeden obr proti 3 bílým chodcům. Ty vole. Čistě teoreticky by to měl zvládnout, jo. Zada, dobrý. O můj bože, to je o nervy tady tohle, já potřebuji, aby to fakt vyhrál tady tenhle obr. Fakt potřebuji, aby to vyhrál. Pojď, chlapče. Je tvůj. Nice. Nice, pěkný damage, Krajzo nezabil. Ale je fajn, že se zdržuje u těch stromů. Protože stromy jsou pro kavalerii v Bannerlordu prostě smrt. Dobrá, dobrý damage. Není kolik má životu, to mě tež irituje. Nevím, na tom je, jestli třeba neumírá už. Už dostal nějaké hity určitě. Vždycky od něho jdeš dál. Dobré, možná beru zpátky, to mi jsi špatný. Nejsi špatný, kámo, prostě fajtí. Ne. Mě připomíná ty vole to video, jak tam byl ten lev a na něho se úplně prostě rozběhlo třeba 10 hyent, jo. A pak přišel druhý lev a zachránil, jo. No bohužel tady žádný druhý lev nepřijde. Tady máme jediné holva, který musí tenhle souboj vyhrát. Stáhni se více do těch stromů, ne asi, přesně tak. To je dobrá věc, ale nechoď hlavně na to, ne, nechoď tam, kamo, buď u těch stromů. Ach jo, on tam prostě půjde. Tohle je tvoje smrt. Bacha vpravo.
Bacha, další. Dobrý. Pojď. Yes! Pěkně. Pěkně, vidíš, tady využijem prostě tu výhodu těch stromů tady. Oni se vždycky zaseknou a ty je klepneš přes palicu. Další. Pojď. Škoda. Dostal se z toho. To je poslední přeživší tady. Chlapče, jestli tohle zvládneš, budeš povýšen na pobočníka krále obrů. Toho krále obrů, kterého jsme myslím ještě nepotkali. Nebo potkali jsme ho? Teď si nejsou úplně jistý, jestli jsme ho viděli v první části, ale nejspíš ho uvidíme v té další, když už teda nic. Nebo někdy potom, až se dostaneme do Tenu. A pojďme, Žilina. Ten padl dost dobře, oh yeah. Zbývá poslední, chlape, je to tvoje. Juk! Woo! On to zvládl. Zvládl to. O můj bože. Neskutečná práce, chlapče. Neskutečná práce. Nikdo neumřel, možná já, nevím. Prosím, že jsem neumřel. Oh, hello there, za 1800, neber to. Počkej, to byl ten Bone Crusher, to je to, co jsem vyhrál v turnaji. No, tak bych měl dva Bone Crushery. Oh, omega. Omega, toto byl fight. Za všechny prachy, ten troll. Já furt říkám troll, protože jsem tyho navyklý z pana prstenů. Každopádně obr nás tady hodně potahal, musím fakt uznat. Každopádně, Riku, já bych teďka celkem doporučil si nashromáždit novou armádu předtím, než bych šel dál, jo. Nicméně, dámy a pánové, dneska to asi stačilo celkem. Měli jsme tady několik dobrých fightů. Dostali jsme se na level výš, nebo možná o dva levely. Nevím, do čeho chci úplně jít, ty vole, tady. Do čeho chce mít. Engineering nechce mít, protože to bude mít společníka, který bude inženýr právě. Kdybych šel do lučišnictví, že bych potom třeba si koupil ten luk. By mohla být celkem sranda, že? Jo, pojďme do tohohle. Potom to ale budu muset vymaxovat nějakým způsobem. Tak a dáme combat movement speed, přesně tak. Tak jo. Každopádně, dámy a pánové, jak jsem říkal, to by bylo pro dnešní epizodu všechno. Děkuju vám moc za pozornost a uvidíme se zase příště u nového videa. Mějte se krásně a ahoj.